Kamo, však to je master, chápeš? Já jsem mastra rozmrdal do píče. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you. Enjoy the video. Back to back, ty vole. Kadopal. Let's go. Back to back. Back to back the champion in TFT. Oh my god. Tohle je huge, actually. Že bych to završil jazz hrou? Huh? Že bych to završil nějakou tichou jazz hrou? Fuck. Jsem nejbal. Mě krabici savenou a padnou goldy. Nope. People diamond, what the fuck? To tam je? Hey buddy! Hele, pojďme to završit jezhrou. Normálně to završím jezhrou. Let's go. Let's do it, boys. Let's do it. Nemám tušení, Greďo. Tohle je může přijít všechny temy? Ne. Aj. What the fuck? Jako může, tak jsem to asi nevěděl, co myslíš. Já jsem myslel, že myslíš jako úplně všechno. Ale i temy jako klidně přidej. To vážně prohraju. To neprohraju, ne. Jebe. Tomu nevěřím. No. Jako reálně? Can you die? Tam jsou fakt všechny itemy, WTF.
Mě zalehlo ucho, kámo. To je mírně nechutné. Jeden fast level 7. A pak dál. Wait, proč ten Gragas útočí do mojí misky? Můžeš nechat tu sexy kočku, prosím? Proč se všichni otočili na tu misku? For sure, I win it. For sure, I win it. This is no way. Dobrý. Co Ginso? Ginso neopacku. Ne, nechceš to. Ty víš, že to nechceš. Dobrý, mám Ginso. Nevím, jestli to, to nevadí, vole, ty si tady nemal tolik, vole. Pegasmoke Lule W. Završíme to Fortunu. Já to cítím. Eren Jaeger. Můj win streak je právě v píči. Bych řekl. Protože ten pičus se otočí dozadu. Neotočí. Ale stejně, to nevyhraju. Je hrozně strong, vole. Tohle je hrozně strong. Gnar early game. Eren Jaeger.
To je větečný teď. Tohle je stronger. Zatím. Tyhle itemy nejsou vůbec dobré, co mi napadaly, by the way, jenom tak jako pro zajímavost. Blue buff. What? Jazz baby teďka půjde. Určitě. Let's go. Pojď. Blue buff, teda jazz. Idealizum ne. Ne. Extension je OK. Kakiolik. WTF. A můžeš tam dát něco, no, z těch z anime. Nějaký věci. Z Dragon Ballu. Tokyo Ghoula. Z toho z... Soul Leveling tam nebude, ale... Jujutsu Kaisen. No, Maše. Skoro. Skoda. Prozatím. Tak to není ani z jednoho anime, co znám, Gredio.
Brbe, OK. Já to mezi tím vyhraju. Že mě kopíruje ten kretén. Kamo, tak kde je ta forčenka? Reálně mi chybí jedna. Respektive headlinera mi chybí. A jsem in. Yes. To loknu a další to tam je. Let's go. Píče, jsem se polil čet.
Tangujte mi. Let's go. Good, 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 good. Echo 2 prostě ještě. Echo 2. A all good, a už jenom tankujte mi. Možná poslední item na barda ještě. Čurák mě kontestil, já jsem hitl. Stejně. Jireďo. Čo má toho debilnta, vole. V životě nehitneš toho barda. Jenom tak by the way. Protože jsou všichni bardy jsou out of pool. Just saying, bro. Good luck. Doufám. Měl bych si vystačit do top 4. Tady s tímhle borderem. Anti-heal nemám. Stop. Nehitneš, kámo. Všichni jsou out of pool. Bohužel, bracho. Skončil jsi. Jak umřeš, tak si je všechny vezmu a udělám si trojkovýho barda. Blbečku. Finishnem ten diamond jako za starých časů. Just misfortune. Bohužel, kámo. Copak, ty jsi to ještě nehitnul? Ježišinku, to je škoda, co? To je smůla. Ježiš, kotky. No jo. Mě je tě tak líto.
Debílku. Tady tomu budu držet Rivenu, protože nechci, ať hitne Rivenu. Děj se, on to hodí taky. Ten kreten. To hraje, já půjdu spát. Já to taky vypnu po hře. Já to finishnu Jazz Miss Fortuna. Ajaj. Tohle už nevím. Tohle je Parprezil. Tohle nevím, kámo. Tohle je problém. Parprezil je moc. Jop. Parprezil is too much. Top 5, nice. Tank item. Warmog. Warmog nebo přesně tohle, co jsi vzal. Tudeček. Ježiš, ty jsi to ještě nehitnul? To je smůla. Ježiš, šinku. Já si počkám, až umřeš, neboj. Tohle jsem chtěl. Až umře, tak to rolldownu. Už umřel. Jop, top 4, máme dia, máme dia. We are back to back Diamond Champions. A ještě hitnu Niko 3. Sleduj. Sleduj tu Niko 3.
Yes. Tady tohle stejně nepojebu. Tady ten je moc huge, tady ten Hardstealer. Ale top 2 by to mohlo být. Tady ten purple, to nedám. To neporazím, ani kdybych chtěl. A top 3 bych chtěl mít zaručené. Snad. Bych potřeboval nějaké oddělit, ale kvůli tomu KDA mě vždycky pojebe, no, bohužel. Protože prostě... Já právě chci ten, jako vydrží díl než ten Kennen, víš? Proto je tam, kde je. Já potřebuji vydrží deal než ten Kennen. Ten jako, proto je tam, kde je. Okay, tichý ještě ten, Lucian, kurva. Tohle prostě neporazím, ani kdybych chtěl. On má tolik itemů a hlavně ten Ezreal mi one-shotne všechno. Kvůli tomu, že já to mám prostě KDA, že jo. Leda, že bych to pojebal trošku a udělal kokotinu, ale nevím, jestli to mám udělat. A dost nad tím přemýšlím. Co mi dává ta KDA? 9 max HP, to není zase tak moc. Já to zkusím udělat. TG, 100% TG. Tak nic. Tak asi... Guardbreaker? Jo. Tak... Mně napadá, že bych tu Liliu s Keridem dal tady do boku. Tím pádem, tady ty dva krtény. Udělám tohle. Tím pádem, by teoreticky... se měl vysrat ten Ezreal na mě. Možná jsem to trounul, pravdě. Možná jsem trounul. Top 2. Pojďme top 1 do toho dia, když už. Pojďme. Rip není, tenhle není. Já doufám, že ten Ezreal půjde tady. Pojďme, Ezreal doprava, ano. Ne na mě, a vyhrál jsem. Když dá dvě ulty tady doprava, tak jsem v pohodě. Ale to asi nebude, to je asi v píči. Jop, GG. GG.
To si nepomůžu, tady tím. OK. Ty pičo, no rolné takovéhle itemy, děláš si pičo, ty retardovaná kretenská pičo. Tak ty jsi normálně dement. Bro. Co to rolnul, kámo? Měl no. This is where we push past our limits! You're not killing Yuno! For us, the Hunter! Are you finished? Back to back dear champion, Borzi. Back to back dear champion. Back to back, Borzi. Back to back. Twice, they must